Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním vám odhalím, jak ve skutečnosti vydělávám peníze skrze svoje online podnikání proto, abyste mou strategii mohli využít také. Ještě předtím vás ale, ostatně jako vždycky, poprosím o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Takže předem díky moc. Tak, pokud chcete začít prodávat úplně cokoliv na internetu, budete potřebovat za prvé potenciální zákazníky, za druhé prodejní trichtýř a za třetí produkt nebo službu. Začněme potenciálními zákazníky. Sehnat je je totiž něco, co dělá problém většině podnikatelů. Přitom nejde o nic složitého. Máte v zásadě dvě možnosti. Možnost číslo jedna je zaplatit si reklamu, která bude vaše publikum směřovat přímo na web a k vaší nabídce. To je ale poměrně náročné, protože vás taková reklama může stát klidně i 50 tisíc měsíčně, abyste zvládli získat dost dat a udělat reklamu profitabilní. Možnost dva je vaše reklamu směřovat do vašeho prodejního trichtýře. U mě je tento prodejní trichtýř mým Instagramem. Co je ale tedy ten prodejní trichtýř? Prodejní trichtýř je jednoduše systém, který konvertuje cizí lidi v platící zákazníky. Podnikatelé si často myslí, že zákazníkům stačí produkt nebo službu jednoduše ukázat a oni si ho koupí, ale to zkrátka není pravda. Zvlášť v dnešním světě, který je přehlcený reklamami a širokým výběrem produktů a služeb, zákazníka je nutné k nákupu zkrátka přesvědčit. No a právě k tomu prodejní trichtýř slouží. Když si ukážeme jeho obrázek, můžeme vidět celkem pět fází. Awareness, neboli povědomí o vaší značce, interest, neboli zájem o značku, decision, neboli rozhodnutí nakoupit, action, neboli akce, kterou zákazník podnikne, většinou nákup, no a nakonec loyalty, neboli lojalita ke značce, čímž je myšlen většinou opakovaný nákup a propagace značky svému okolí, jako jsou kamarádi, kolegové, rodina a tak dále. Mým trichtýřem je Instagram, kterému neříkám můj prodejní trichtýř, ale můj profilový trichtýř, protože se vše odehrává v zásadě na mém profilu. První fázi, tedy povědomí, představuje to, že někdo najde můj příspěvek nebo reklamu a tak se o mě dozví. Druhou fází, neboli zájmem o značku, je potom to, že někdo na příspěvek nebo na reklamu klikne a vyrazí tak na můj profil. Rozhodnutí nakoupit potom může přijít hned na základě informací a obsahu na mém profilu nebo až za pár týdnů nebo měsíců. Ale to mi nevadí, nikam nespěchám. Mým klientům trvá v průměru dva měsíce, než u mě nakoupí, tedy vykonají čtvrtý bod trichtýře, kterým je akce. No a poslední bod, tedy lojalita, je doporučování mého Instagramu dál skrze sdílení mého obsahu třeba ve story s mými sledujícími nebo doporučování mého kurzu známým, pokud jde o mé platící klienty. Jediné, co musím dělat pro neustálou zásobu nových a nových potenciálních klientů, kteří se časem mění v platící klienty, je tedy produkování hodnotného obsahu který mému publiku pomůže natolik, že začne mít zájem i o můj placený produkt, což mě přivádí k poslednímu bodu. Můj kurz prodeje na Instagramu je momentálně mým jediným produktem nebo chcete-li službou, kterou nabízím. Jde o více než 14 hodin návodů a strategií pro to, jak uspět na Instagramu a, jak název napovídá, také tam něco úspěšně prodat. V rámci kurzu se také podnikatelé můžou ptát na neomezeně otázek v mé soukromé facebookové skupině, na které odpovídám osobně a pak se také účastnit skupinových hovorů, které máme každé pondělí v 6 večer. Tam klientům pomáhám já, ale taky další experti, kteří se specializují třeba na Reels a TikTok, PPC reklamu nebo osobní rozvoj. Můj kurz stojí 29 000 korun, což je samozřejmě směšná částka, když si spočítáte čas a energii, která je do něj investovaná, ale hlavně když vidíte výsledky, které kurz klientům přináší. Kurzem v minulém roce prošlo 81 klientů a jejich nadšené recenze najdete ve výběru ze stories s názvem reference přímo na mém profilu na Instagramu nebo také na webu, kde se můžete do kurzu i přidat, pokud vás zaujme. Najdete ho na adrese www.kursprodejenainsta.cz Pojďme si to ale všechno schrnout. Pokud chcete mou strategii využít i pro sebe, postavte si nejdřív profilový trichtýř v podobě sociální sítě, jako je například Instagram, kam budete potenciální zákazníky nebo klienty zvát pomocí reklamy nebo hodnotného obsahu, kterým je budete současně přesvědčovat k tomu, aby nakoupili váš produkt. Jak takový produkt vymyslet? To si řekneme třeba v nějakém dalším videu. A pokud se vám nechce čekat, také se můžete podívat na můj YouTube kanál, kde pro vás mám už téměř 200 videí na témata jako marketing, sociální sítě, podnikání nebo třeba osobní rozvoj. Pokud to s rozjetím své značky na Instagramu, ale myslíte skutečně vážně, ráda vás uvidím hlavně ve svém kurzu, který ještě připomínám, najdete na adrese www.kursprodejnainsta.cz Jestliže se vám moje video líbilo, budu ráda taky za každý like, komentář, třeba o tom, o čem by mělo být video příští a hlavně za odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj.